Tak samozřejmě spokojenost, protože, jak už jsem říkal, věděli jsme, že to je těžký start kvůli různým okolnostem, soupeř, absence, takže očekávání vždycky, že po té přípravě je veliký, tak já jsem rád, že jsme to zvládli dneska po taktické stránce, si myslím, velmi dobře. Samozřejmě to nebyl nějaký extra fotbal, spíš to byl taktický boj, ale nám se podařilo dneska vlastně po první dobu, co jsem tady, neudělat nějakou zásadní chybu, nedat tomu soupeři nic zadarmo a věděli jsme, že se musíme prostě odrazit od té pracovitosti do defenzivy a věřit, že se nám povede něco dopředu, anebo třeba standardní situace. Nakonec se tak stalo a ta rozhodla vlastně celý zápas. Jo, tak jako věděli jsme, že když budeme hrát tak, jak jsme chtěli, tak že to třeba bude o jednom gólu a že vlastně říkám, bude to spíš taktický boj. My jsme zahustili ten střetí obrany, aby jsme ve vápně měli hlavičkáře, protože oni v těch situacích jsou nebezpeční. Zase jsme teda tím pádem jako měli třeba o jednoho hráče míň nahoru, takže to se projevilo hlavně v tom prvním poločase, kdy jsme asi až na 2-3 situace jsme se tam do koncovky moc nedostali. Na druhý poločas přišla ta standardka, která vlastně nám pomohla a pak se ty prostory otevíraly, tak jako by tam potom jsme vlastně 2-3 situace měli do gólu na druhé na pojisku, takže Azevedo, Potočný, co si takhle vybavuju, i tady zprava vlastně jedna ta přihrávka pod sebe, myslím, že na Martina Fila. Jo, takže tam jsme možná, kdyby jsme to třeba vyřešili trošku líp, když dvakrát gól má zasáhl dobře, tak jsme mohli dát ten druhý gól a třeba to nebyl takový nervy až do konce, ale jako já jsem spokojený samozřejmě s tím, že jsme gól nedostali, protože to se nám ještě nepodařilo a směrem dopředu věřím, že se budeme zlepšovat. A se musíme vzít potaz, že dneska bylo na hřišti třeba několik hráčů, kteří na podzim nehrávali, že Filip Kaloš hrál dneska poprvé v základní sestavě, zvládnul to velmi dobře, takže jako prostě říkám, předvádá samozřejmě spokojenost. No tak věděli jsme to, říkám, jako doufali jsme třeba, že se nedá dokupit aspoň Tomáš Smol, aby se měli variantu třeba na střídání. Bohužel se tak nestalo, takže i v tomhle jsme byli trošku jako omezený, limitovaný, protože jsem věděl, že nemůžu vyndat hráče, který byli důležitý do standardky. Takže jsme střídali až později, třeba než by se třeba dalo vystřídat i dřív, aby jsme třeba v té fázi kolem té 70. 75. minuty byli schopni třeba i udržet míč, tam jsme se trošku potlak dostávali, ale zvládli jsme to, do šance jsme soupeře vlastně pořádně nepustili, byly takový spíš náznaky nebo střely nebezpečný, ale vlastně loženou gólovou šanci měl soupeř možná jednu tady v první půli a to si myslím, že je dobrá vizitka. No tak já myslím, že jsme byli připraveni na soupeře, jak napadá. Zároveň jsme to vymysleli tak nebo udělali tak, aby jsme třeba nešli do nějakého rizika, jako jsme tomu třeba dělali tak na Maltě a myslím si, že nám to vycházelo velmi dobře, v tomhle nám pomohl i Venca Procházka, které já nevím, těch 70-80% rozehrávky vlastně s Laštym jakoby měli na starost a zvládli to velmi dobře a poměrně dobře jsme se z toho tlaku soupeře dostávali.